Znám jedno takové hezké přísloví, které říká, jestli chceš rozesmát Boha, vyprávěj mu svoje plány. Takže jestli chcete, tak plánujte a dělejte si grafy na další pětiletky a řešte soukromí a životy jiných, ale je to zbytečné a obíráte si tím strašně moc hezkého života, který by pro vás mohl být.